Vznikne, vypadne. Jo, v pohodě, máš epileptický záchvat, nebo co? Co se děje? Jsem plácnul do té sedačky, že jsi mi udělal normální liposukci v tváře. Vidíš, máš to zadarmo. Nugetku, brzdi! On je zvyklý jezdit rychle jenom se mnou. Jo, takhle. Na mě si zvykne taky. No to bys musel mít všechny dveře. Tak, já si tady vezmu do svýho šatníku těch 5 tašek, co mi dal Hank. Pojď vem, pupíšku, pojď se. Můžeš rovnou posoudit, jestli je to módní návrhář, nebo ne. Pojď sem, pupíšku. Já tady mezi říci koutám kolegu, zpostavili si byli dva a no, ty, ty nás stáhneš ještě na cestě. Jenom vyštěkej, jestli chceš, vynadej mu. Počkej, co? Už na tebe nadávám, že máš jezdit, že nemáš jezdit jak dobytek. Já? Já jezdím opatrně a podle zákona. Tak, kde pak máme toho? Aha, máme tady Henka. Skválně si odemče, jestli je tak chytrej. Ty vole! Henku, ty jsi to dokázal. Nedokázal. Ještě poslední fáze zbývá, ještě musí projít těma dveřma. Nadlidský úkol. Nejtěžší část. Já ani zamčel. Kličky nemám ještě. On si zase zamčel. Počkej, tak já mu zkusím odemčit. Línám. Brejden. Nikdo venku tam nečeká? Jo, tamhle. Dobrý den, pane. Zdravím. Dobrý, pojďte dovnitř. Předpokládám. Prosím? Že jsem jo, mluvil jo, s váma, jo. Předpokládám. Mluvil jste se mnou, mluvil jste se mnou. Ty v... Ej, magor. Máte tu veselo. Prosím? Že tu máte veselo. No to máme, s Henkem nikdy není smutno. Občas by se ale hodilo nějaký to smutno, jestli mi rozumíte. Dobrý den. Tak jo, tady je moje asistentka přes fotografie, já se jdu převlíct. Já napíš tomu frajerovi, aby zkusil něco napsat do OOC chatu plus. Jakýmu frajerovi? Jaký ten, co přišel teď? Aby vám tam něco nerozbil. No asi bychom tam mohli dát tohleto. Ježišmarja, tam ale nemůžu mít tu visačku, to mě sere. Modrej pardál. No asi jo. Tomu co má tebe fotky. Tak, dobrý večír. To... Jo, mám to sakra. Tady se můžeš hajnout a hrát si, pojď. Tady nebudeš nikomu to. Jo, jsi nevzala toho pána, jo? Nevzala, neřekl jsi mi to. Máme no, pejska na výstavce. No, jako neřekl jsem to vyloženě tobě, ale jemu jsem řekl, že tady moje asistentka Mia. Tak mě prosím, následujte do zasedací místnosti, tam si na vás tady
pan McDill zasedne. Jo, turniket. Já si připadám jak ve skurveným, ty vole, sanitáriu, Johnny, to není možný. Johnny, já ještě nemám jako klíče, víš. Jo, já ti odemču, my řídíme to společně teda. Tak jo, pane, jaký i pak máte fotečky a kolik byste za ně chtěl? Tak, mám tu zhruba 10 fotek, které na sebe navazují, jste chtěl by v tom tunelu, cenu nevím, jak se pohybuje. Vy jste zachytil Potně přímo to. Ten průběh? Já jsem byl v custom si opravovat auto a když jsem tam byl nějaká střelba, tak jsem vyjel ven. Díval jsem se, přiblížil jsem si to mobilem a v tu chvíli začalo na policajty najíždět nějaký truck, nevím, co to bylo. Přivole. A oni po nich spustili střelbu z automatických pušek. To je všechno na těch fotkách vidět. Tak jo, tak to berem. Můžete, záleží zase na kvalitě těch fotek. Pokud fotky nebudou kvalitní, tak jsou nepoužitelné pro naše noviny. Však, jo, podívejte se, já vám je ukážu. Jestli ty vole, ta je drsná. Na mobilu, nebo jestli to chcete. Tak ukažte nám to na mobilu klidně. Já to ukážu, nebo mi to můžete... Já! Váš, čekaj! Posin ho. Snad by ve spolupráci s Ravatem uspořádali soutěž v TFT o 120 000 korun. Hovno! Tak co, už jste to tam naštramal, našmachtal? Jo, ten pes ještě chyběl, ty vado, to je jak 3 jezdci apokalypsy. Tady s náma. Aha, a koukám, že to ti policajti obklíčili a pak začali na sebe střílet a následně tam asi řešili nějakého postřeleného, který je tam v tom tunelu, že? Ano, ano. Co já jsem viděl, tak z těch fotek plus minus, tak by to měl být nějaký Mexičánec. Alespoň nějaký Mexičánec? Máte toho podezřelého nějak blíž někde? No počkat, tady mám vlastně od toho pana s pivem. Nějaký bližší fotečky. Dívej mi, co na to říkáš? Prosím? Ty jsi Henký přece, ne? No. Ty se taky kouknout, Henku? Jo, klidně. Kvalita nic moc. No tak tyhle foťáky, to stojí závno. A hlavně tohle to jsou záběry, které de facto tu jednu, co jsi mi ukazoval, tak to jsem ti posílala přímo zevnitř z toho tunelu. To je ale vidět vyloženě, jak je tam ten chuligán u toho auta a policajti, jak se tam s ním střílej, ne? A počkej, čete, já vám to ukážu. Já z toho vidím velkou prdlačku. To je docela velký.
A ho obklíčili prostě, začali do něj střílet normálně. No vidím, že z těch zbraní poloautomatických střílí hlavně policisti. Ano, což je teda divný, protože jsem myslel, že nouzový stav už skončil v tomhle městě. A poloautomatický zbraně by normální řadový strážník neměl mít tu vůbec u sebe. Měli by u sebe mít maximálně devítku. To je docela... To je docela zvláštní, že? Možná bychom mohli napsat policii o nějaký vyjádření. O tu tiskovku, když jsem ti to už říkala. No ohledně toho Galaxy jsem ji napsal a poslali mě do prdele. Tak napsat, na government ohledně toho, že strážníci LSPD nám odmítají poskytnout tiskovou konferenci, aby ujasnili situaci, co se týče klubu Galaxy. Od toho oni tam mají PR oddělení, který má tyhle vyjádření vydávat. To jenže oni se obhajují tím, že to je v rámci aktivního vyšetřování, že nemůžou pouštět žádné informace. Ono to dává celkem smysl, že jo, protože kdyby nějaký dali, tak by ti podezřelí věděli, co na ně mají. No tak oni by mohli dát informace jenom, co se stalo v tom Galaxy. No že jo, já si taky myslím, Lenoši zatracení. Protože zdejší LSPD sbor stojí za velký prt a nechytili by ani rýmu, proto nechtějí dávat žádné vyjádření převí, aby se přišlo na to, že nic nemají. No a to bylo SSD a policejní komisař tady má pod palcem všechny. Já to nerozumím, proč je kurva jednou tak chytrá, pak tupá. No, protože si nemůže pomoct kolem těch práv, no a chce by pomáhat. A mi to naučil taťka. Tu postavu. Jako jestli si myslíš, že ty fotografie jsou použitelné, tak je můžeme klidně vzít, ale... Dám vám za to $500, pane. A já vám to nechám zdarma, šéfe. Když to napíšete zdarma? Dobrý článek, přesně tak. No já jako jo, udělám z toho nějakou kuláž. A můžeme poprosit pěknou. Teda nějaký jméno, ať víme jako koho tam víc jako autora fotografií. Jako uvádět mě nemusíte, ale jestli a podle autorského zákoníku musíme, protože my jsme od vás ty práva na ty fotografie tímto nekoupili. No ale já vám je můžu darovat. Ale k tomu by bylo třeba teda nějaká smlouva, aby jsme měli papír v ruce o tom, že nám je darujete, abyste pak se nedomáhal nějaký finanční satisfakce. Nebo tam můžeme uvést, že je to autor, který si přál zůstat v anonymitě. Nebo můžeme napsat, že to je fotila samospoušť. No vidíš to, Henku, ty seš hlavinka. Na křižovatce, na který nejsou kamery. Můžu se zeptat, jaký je den dneska? Dneska je 18.4. pondělí. Dneska je den. Tak prosím, tuto máte darovací. Děkujem. Děkuju, pane. Mohl bych si dát vzít kontakt, nebo aspoň vy na mě? Že byste nám příště sehnal ještě něco? Nebo bychom vás kontaktovali? Já si rád dělám kontakt, když bude možně. Jo, 6427, ok, tak jo. Ale klidně vám nadiktuju, jestli chcete můj. No tak klidně můžete. Učiněte, že budu moc diktovat. Jo, mě zrovna někdo volal, to je v pohodě, já ho tady potlačím. Tak, diktujte. 927. Ano. A samé trojky. 333, dobře. Ano. Už to píšu jak Hank. Pan Lech fotograf. Tak. Dobrý, tak já vám moc děkuju, pane, já vás vyprovodím. V pohodě. Ještě jak byste se bavili o těch automatických zbraních. No. Tak... Jova, turnikat! Dva dny zpátky mě zastavovali LSPD. No. A taky tam měli ty normálně automatické zbraně přibližné jako... To bude chtít nějaký vyjádření teda. Počkej, někdo mě volá. Halo.
Speedy, máme tady hlášení od vás, že máte nějakého, nějakou osobu, která se vydala za policistu. To už máte vyřešený? S nějakou jednotkou, nebo tam pořád je? Jo, furt tady s ním čekáme 2 hodiny a stojíme a už máme hlad docela, tak asi půjdeme s ním společně do Mekáče. A kde pak... Jo, já chci nugetky! Ne, já si dělám srandu, už je to vyřešený, pane, nakonec to opravdu byl policajt. Jo, ideální, dobrý. Víte, když tak jméno, nebo jen tak? Netuším jméno. Trhaj. Okay. A teď jste si psal to číslo od zvuku. Mějte se. Taky, mějte se. Vy taky. O tom je, že to je náš kamarád tady z Vízlu a já bych mu nerad dělal problémy. Dobré, já se rozloučím, děkuju za meeting, za váš čas. Taky vám děkuju, mějte se, pane, a děkujeme moc za fotečky. Jo, jste úžasný, děkujeme. Mějte se krásně a skvěrovan. No. Tak já si to tady zapíšu, vyjádření, počkat. Jednička vyjádření. Do prdá, neumím psát. Automatické zbraně. Oči mám nahoře, nekoukej mi na ty prsa. já jsem si psal do notýsku. Jasně. Teď ani nemáš vejklad žádnej, proč bych tam koukal. Ty říkáš, že mám lentilky? Ne. Což pohodě, Hinku. Vy jsi to kolo fakt měl prodat, ti říkám. Nahono, docela dobrý. Zatím padám jenom na záda, takže kamera je v pohodě. Měl by si skoupit Raidena u těch nových verzí, tam je automatický řízení. Autopilota, to zapneš a bude to řídit za tebe, to je ideální pro tebe. To ses naučil. Naučil ses přeskočit zábradlí, to je krásný. Mio, máte krásná prsa, tak akorát úplně, ale většinou to tak bývá, že pozornost upoutává hlavně pokud je tam nějaký výstřih a to zrovna nemáte, tak... Je tady někde šatna? Nahoře. Jo, já vám to ještě neukázal, no. Ne, šatna je nahoře, tu jste mi ukazoval, ta ošklinka. Jo. Tak jo, tak... Dobře. No, ty seš ale hnusnej parchant. No ty vado. Ale seš chytrý, jsi mi rozuměl. Ty jsi takovej psí Albert Einstein, ten byl taky takovej nezrovna pohlednej, ale teorie relativity vymyslel, no. Ne, Mia. Mia si šla oblíknout asi něco, co má vejstřih. Aha. Asi mi chce ukázat, že má pěkný prsa, no. A co ty, Henku? Je dobrý, že nosíš helmu. Na ty tvoje cykloeskapády. Už má dostatečný výstřih? Jo. Až po stehna, no. Mám šortky. Aha. To skoro vypadá, jak kdybys byla doma. Tohle měla sobě jen košily. Normálně ve. Jo. Jo. Čeká, teďka jako... Další model bude, aha. Hm.
Jinku, už někdy napadlo, že by si udělal nějakýho solo kapra, nebo nějaký pořád, nebo tak něco? Ne. Bys mohl dělat nějaký talk show, si zvát lidi, zajímavý. Tak je tady. Jo. Nebo já třeba nemusím být u všeho, že jo, můžeš jít třeba k tomu Diamond Casinu a dostat to vyjádření z nich sám, určitě bys to dokázal. Nebo jako spíš to nedokázal, ale ten výsledek by mě určitě pobavil. Wow. Teda, jo, to je to z toho našeho focení vlastně, ten vám sluší. Ten vám moc sluší. Podním ano, ano, přesně děkuji. Tak, souhlasím. Tak co my, když už jsme tady, vyfotíme nějakou tu profilovku? Můžeme. Tak jo. Tak jo, pupičku, pojď do výtahu. Co ty, Jenku, chceš fotit? Jo. A jdeme do třetího patra. To byla jízda. Jenký si našel kámoše. No, vlastně budem čít. Pojď sem ke mně si hezky hajnout. Aha. Jo, to by... To je taky pěkný. Pojď ke mně blíž, neboj se toho pupíšku. Nechceš jí ukázat a uložit ty obleky? Já bych mohl, no. Počkej. Zda, že to nevyfotíš, no. Ojo! Ty děláš prdel. Lomeno E prone. Hovno. Ono to fakt jde. Ty vole. Se nejde, že s tou zrcadlovkou jde takhle. Aha. Počkat, tak já se přemístím trochu. No ty vado. Musím počkat, až se ten pes bude dívat zároveň s tebou do té kamery. Je, vy máte zeleno-modrý oči? Jo, jo, takový jezírka, mi vždycky říkala máma. Říkala vám, že do nich stačí jenom nachcat? No, tak to moc nezní jako moje máma, no. No mě maminka mi chtěla říkala, nachcat do očí, nebo co? Ne, mě táta říkala, že mám oči jak dvě studánky, už jenom do nich nachcat. To bych nedělal, to je hnusný. Tak jo, nějaká další pouzíčka, šup. Tu profilovku jsme chtěli hlavně, to je nejdůležitější, pořádnej klusa. Ty to bylo na tu profilovku s tím psem. Jo? No tak jako no. Může být. Ale pořádnej záběr zblízka by taky nebyl špatný. Chtěl by to jiný světlo možná, tak pojďte stají až do zádu. Čas mám pocit, že s tím světlem je to tady těžký úplně.
Už jí zbal, Pavle, už zase. Jo, teď je problém, že... že jste trošku vysoko, ty vado. To vyřeším. No, sundejte si ty podpatky na chvíli, dobrý. Aha. No, uvidíme, co vymyslíme s tím greenem. Okay, když tak zkusíme ještě nějaký v přírodě, kde budou lepší světelné podmínky, no. Mně přijde, že tady mám to dělat trochu stíny ve očích. No, jestli nemáš nějaký další nápady, tak to... Ne, nemám. Já myslím, že se nafotilo fotek dost a ještě stejně nejsou zpracovaný, tak nebudu přidělávat další práci. No jasně, no jasně. Henku! On si opřel ty dveře. Moment. Co se děje? Dobrý, nic. Tak jo. A kde tam dětka? No, za tebou, za těma dveřma. Tady jsem. Nevím, proč se opíráš o dveře, ty magore. Pojď nahoru. Ty bys si vzal vzít na ten gauč a pokračoval v castingu. Ty vole. Nemáš zač, jsem tě trochu vyprázdnil, jsi to potřeboval. To ze mě vymáš k tomu pan McDill. To bylo rychlý, Mio? Ano. Ale vám moc sluší. Jo. Děkuju. Souhlasím. Henky mě tady udělal pár outfitů. Můžeš mi říct, co si o nich myslíš? Jo. Počkej, tak tady tohle je jeden. Tohle jsem dělal taky. Já si sundám tu vysačku, ať se to nekazí tím. Hlavně ta růžová, ta lososová košile je dobrá. No jasně, to je úplně jasně, že se ti to bude líbit. Jo, já jsem koupila tady Pupíkovi taky něco. Fakt jo. Já jsem myslel, že už neexistují věci, co bys mohla ještě koupit po tom, co jsme ho koupili tam v tom shopu. Tím to tam vykoupila úplně celý. Ale vám moc sluší. Chunky Pink. Ukaž si, jaký jsi štrama. Podívejte. Tak to jo, to jo. Tak to je hodně dobrý, Henky, dobrá práce. Já mám jo, taky dobrý. Psa štramáka. A ještě mám helmičku. Jo. Tak ještě tu mám tohle. Ty vole. Hele, koukejte. To je úplně Saul Goodman. Ježišmarja, si ho budeš brát takhle na motorku, jo? No, doba toho. Tak to je hustý a zároveň zakrývá svoji ještě identitu. Ještě máme jedno. Prďácký.
No když tak tohle je teda outfit číslo 3. To je moc pěkný, tohle toho na vás sedí. Jo, to se mi líbí. Jo, to vám sluší. To je jak z jednoho toho seriálu, ne? Jo, volejte Sojilovi. Jo, to je on, ten mám rád. A tady mám hasičskýho pejska. Právě podle toho jsem to dělal, v tom jsem to viděl, že jo. Hasičský to je spíš nějaký stavař, ne? To je proto, kdyby náhodou někdo po něm chtěl hodit flákotu masa, tak ať ho to nezabije. Jak je maličkatý. No je rozkošnej. Je, teďka když vám nabourá do nohy, tak vás to bude bolet. To bych mu neradil. Ale jo, tu hlavinku má určitě vzácnou, napsány genius, musí si ji ochraňovat, aby se mu nepromáčkla. Nugetko, uvítej panička. Věděl jsi, že tady Henkýho... Prosím, ne. A ne, tak sako. Udělej berany do... Remo, děkuji za 80 měsíců, Rana Jadovský, děkuji ti za 23 měsíců, vítej zpět. Prosím, ať tě nešikanuje. Zachni můj tu helmou. Ne, prosím, ne, já nechci. Věděl jsi, že tady Henkýho mlátili, když byl malej? Jak jsem tě to učila doma, když jsi běhal proti zdi, tak máš běhat proti nohám. Tak a má putrum. Byl člověk opět králem celé džungle. Máš... Au! A to bylo za co? Au. Kazíš mi mu psovi zábavu. Jau. To bude žalobička, Mio. To bude žalobička tohle. Ublížení na zdraví. A Hengs to taky má trauma. Já si myslím, že se zeptám toho policajta, jak to je s těma právnickýma zkouškama. No. Postoupil jsem do třetího kola, já nevím, prostě jsem dobrý. Jo. Jinak myslel jsem si, že bábovky nemlátíš, hm? Vážně? No. Tak nejsem na konci asi bábovka, ne? Ne, to byla zkouška, bylo to měkký, no. No, vidíš to, jsem tě prokoukl. To třetí kolo už dám. Tam už není kam vejšít, prostě kandidát na soudce, leda, že by byl kandidát na nějakého státního zástupce, ale... Těch nemusí být tolik, jo. Ještě mám teda... Nugetko, uteď. Dva obleky, myslím. Je, tenhle se mi taky líbí. Aha, tak jo, jo, jsem rád, že tě to... Volno. Volno na co? Henky zase stál ve dveřích. Nugget už zjistil, že se podle něj jmenuje pes, jo? Tak dobře, jo, já vím, jo, taky mě to tolik nezajímá, ty saka, no, Ježišmarja. Ty tam stojíš... Mio, ty tam stojíš, ty. Ze mě máte normálně švandu. No tak teďka asi tady zůstanu, no, protože ublížit ti fakt nechci. Tohle je nyní moje cela. Moje pokání. Můj boží trest za to. Hele, ale buď rád, pouštíme ti tam aspoň vzduch. Henky, nechceš si prdnout? Já tady mám ventilaci jako krava, já váš vzduch nechci, nechte si ho. Nugetku.
Ne, ne, pojď, ne, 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 ne. Pojď hodit bobek, pojď hodit prďafouna dovnitř. Ne, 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 to je nehumání, to nedělejte, to... Ok, puste mě ven. Puste mě ven. Puste mě, prosím. Puste mě ven. To když už bys chtěl prnout, tak bych šel na nějakou KD. To je hotová biologická katastrofa, biologicky chemická. Když se kladí a ne takhle tady předám ho ještě. Ne, prosím, to je horší jak v Dachau. Prosím! Pusťte mě! Heslo! Mia je zatraceně sexy! Špatně! Ty, on se tady... On se tady vystral pomoc! To je pro chuť, ne pro nažrání! Je se mnou konec! Johnny McNeil skončí jako odbyť. Už jsem se pokadil. Johnny, víš o tom, že ty dveře byly furt odevřen? Ale vy mě držíte. Nedržíme. Že ne, Henky. No. To si tam uklidíš. To si tam uklidíš, tyhle. Já řeknu recepčně, to jde uklidit. No, já si recepčí, ty. To budeš asi ty nová recepční po tomhle. Měli jste zahladit důkazy. Kravčenko se o tom dozví. Myslím si, že budeš mít zase práci. Ne, prosím, ne. Dobrý, nic neřeknu. Ani slovo, ani slovo. Knoze. Máte moji mečilivost. Jenom mě už nejdu teď zůstávat v jedné místnosti tady. Tady s tímhle vrahem. Pojď, milášku. O můj bože. Mě tě koupil jako zbraň proti sobě, víš? Co jsem to provedl? Jsem si sepsal vlastní ortel. Jsem se, že aspoň ty budeš. Někdo, kdo mě nezrakví, ale... Já tě nezrakvila, to byl pes. Ale ty si toho psa weaponizovala. Ne, sám se cítil, jak si prdnul u mě v autě. Já už mám vůči tomu imunitu, protože takhle prdí domů. On prdí na povel, si ho tam nasadil a udělal úplně všechno. Povolil všechny si hrače. Všema otvorama to šlo. Ještě se tam nevyblil asi, ne? Nebo se tam vyblil i? Ne, všiml jsem si, že se nebudu dívat. Ten puch oslepil mé oči. Já ti to sundám, milášku. Nemáš nějakou plynovou masku pro mě aspoň? Ne, to nemám, já tady mám věci jenom pro svého šmudlíčka. No jasně, věci jen pro šmudlíčka, no jo. Chudák já, šmudlíček tam mě terorizuje a pro mě nic. Dobrá. Pojď sem, putlíčku, tady máš ňaminku. Pojďme se kouknout, jestli nejde něco dělat. Mike, je tu někdo z Galaxy, nejlépe manažer, děkuji, ten se snaží. Zdravím, jestli někdo z divadla, měl bych zájem o práci herce, či co bude zrovna volné. Jo. No tak to možná budeme potřebovat, protože ve středu určitě zjistíme, že další tři lidi spáchali sebevraždu nebo tak něco. U tomhle se nevtipkuje, pana Magila. Já vím. Málem jsme teďka spáchali zabití pana Magdila. Jo, v tomhle městě furt někdo umírá. Dobrý den, už mám čas trošičku, pana. Tak jestli meta, chcete... jaká meta? Můžeme se klidně sejít volně těch outfitů. No a co ta práce pro toho kamaráda? Jako ten grafik. No a to grafik? Ne, tak se nic neděje, tak mi cinkněte, až dovoláte. No tak můžu se mu ozvat, můžem to vyzkoušet. Tak mám ho sem pozvat? Tak klidně. Tak jo, dobře, tak potom cinkněte. Naschledanou. Ahoj.
Ahoj, prosím tě, dojedeš do Vízlu? Pan McDill si tě chce vyzkoušet. No. Na grafika, říkala jsem, že umíš hezky kreslit. No. Fuj! Máme no, nebo co? Mm. No, nebo co se... pane McDill, chce to vidět trik? Ne, prosím, už neuž žádný triky. Trik? No. Vidíš, domluvíte se. Dívejte, jsem to trénoval. 10 minut, jedeš na kole, viď? Na doma se vyser, tam už je všechno ještě hotový, jedno, takže přijet se. Pěkný holíčko. Tak jo, zatím papa, palca, pusu. Je na cestě. Aha, to je z toho vašeho domu, jste... Ještě jednou do mě najdeš tím kolem a zabavím ti ho, jo? Zabavím ti ho a dám si ho do šuplíku za kategorou a dostaneš ho až ne, po školním roce. Ne, no? Za kategorou? Za katedrou, já svačím. Řekl jsi za kategorou. Srazil jsi Johnnyho, vulva. To nejde. Je poděs. Jo, ty na ní zákazně čekáš, dobře, dobře. Napadne ho ze zálohy, nebude to čekat. Já myslím, že jo. On není úplně hloupej. On to jenom předstírá, mě to je úplně jasný. Jo, přesně tak. Bylo od začátku zvláštní, proč by někomu takovým dal řidičák. Jestli tak je to nějaký federální agent, co se vydává jen za blbýho, aby na nás sbíral informace. Ten pes je živelná pohroma. Ježišmarja, co budeme dělat? Chtěli, že nic nevíme. A kdy ten Vízl otevřou teda? Proč vás schováváte za rohom? To je trestná činnost. No nie, ale byla jsme hráli na schovku. Ne, my jsme hráli na schovku. Jo, jo, před jejím manželem. Byla nám tady hlášená potička, neviděl jste, že tady někoho, kdo by se pral nebo tak? Ale někdo se tady pral, byli tamhle a pak vzali dráhu a někam běželi tamhle tím směrem, jakoby do downtownu. Jo, super. Tak nic, tak nejdem. Tak do vidění. Naschledanou. Naschledanou. Tady. Hola. Dobrý den. Hola. Kde jsi vzal? Tak už je tady. Na třetice, hola. Jo, to je tenhle ten. Dobrý den, pane. To je Ernesto. Hola, hola. Ernesto. Ernesto, takže nejenom, že jste dobrý herec, ale vy ještě umíte kreslit, říkala tady no, slečna. No víte, ona mi tady říkala grafika, ale já jsem od jak živá kresl tuškama, já jsem v životě nic jiného neměl v ruce na tož počítače, to prostě, to já jako to bych nezvládnul, ale jako myslel jsem prostě, že potřebuju práci jako čehokoliv, já vám klidně tady budu utírat hajzly a víte co, prostě to není problém, ale grafika to bych asi, to bych chtěl učení nějaký, to bych jen tak nedal. Aha, jsi říkala, že to je grafik? Říkala jsem, že kreslí. My jsme nikdy neměli peníze na pastelky, no takže bych dělal víte co na těch počítačích, nebo co ví, jak to u vás funguje. Ježiš, to je další exot. Přes počítač. No to jako na kresli to bych možná dokázal, jestli byl jsem takový to péro, ale víš co, jako prostě já nevím, neumím toho skládat, toho tvary a čtverce a úlopříčky a tady ty věci, jak jsem říkal. Huh.
No a co kamera, umíte držet kameru? No to si píšte, že já umím držet všechno. Kolikrát jsem měla měsíce pocit, že mě při spánku natáčí. Za 250 dolarů mám klidně, to je jedno. No to není, cože, jak pocit? Máš jako kameraman by, kameraman by se mi hodil, třeba jsou některé ty zvukat, budu kameraman, budu světlař, nevím, co všechno, je mi to jedno. Cokoliv, prostě já potřebuji nějaký cash. A co stripter? No, není problém, za dobrý peníze udělám cokoliv. Já bych občas potřeboval někoho, kdo natáčí nějaký ty věci, které jsou na moc dlouho a mě se tam nechce bejt. Bych tam mohl poslat tebe, bys mi to natočil, ty politiky a tak. Jakože kde točí politiky, já nevím, kde politici se scházejí. Ve sněmovně reprezentantů, každý pondělí, dneska tam byli taky. Aha, no tak já to bych potřeboval nějak vyoblečený, ne? To já tě pohákru, anebo případně tady Henký, to je návrhář. Vy jste ten Henký? Dobrý, těším, já jsem vás slyšel spoustu věcí. Dobrý, no, já jsem Henký, čirou náhodou. No vidíte to, vy děláte to jo, pánský designy oblečení. Přesně tak, to jste uhlad úplně naprosto super čupr makarán Arizona. No to víte, já jsem starý to, kdo tady? Hádáš. Nazdar, Nugit. Nugetka. Nugi. Nazdar. No. Nugetka. Nugetka. Nebo takové kódové označení NUG-107 zbraň chemického typu. Hypersonická chemická raketa. Zakázaná ženevskou konvencí. Nugetku, rozuměl jsi mu? No, si myslím, že ne. Tady mlčí, takže... No. Nugetko, jsi válečný zločin. To si nenech líbit. Kdo je kurva John? On není žádný válečný zločin, on je můj pupísek. No. Dobrá, není za válečný zločin, ale to, co produkuje jeho prdel, rozhodně je. To mi povídejte. To není pravda, že... to není vošklivý. Já myslím, že kdybychom ho poslali Putinovi, tak válku instantně vyhraje. No, tady Nugetek je největší prďák mopsík tady v tom městě, rozhodně. Jo, ale nejvíc stylovej. Dobří se, jo. Jenom to řekni, Nugetko, řekni mi to. Ne, u čeho napsal píčo Jon? To je z Game of Thrones, Jon. No tak to si o mojí mámě teda říct neměl. No. To, že taky vytvořila zbraň? Co, jakože já jsem zbraň? No, zakázaná, jak jsi to říkal, ženevskou konvenci. Jo, mám dvě zbraně. Jedna je jaderná a druhá je vodíková. A co ta mikroskopická, co se netvaruje ani v kalhotech? Cože? To počkej, až se vytvaruje, až to bude mít důvod se vytvarovat. Já vím, já se ti nelíbím, tobě se líbí Henky. Ne, nic to se mnou nedělá teda, no. To by se mělo dít. Jste si prdnul? Ne, prosím, no, o prdech už nechci ani slyšet. Prej, že to s váma nic nedělá. No, to je takový zbytkáč z tebe ještě. Jo. Celou dobu ti nestala, zvukou bylo se na Henkyho. Postavil se ti. Nebo? To je moje porucha z dětství, to je samovolná erekce. Mně to zůstalo. Prostě se mi z ničeho nic postaví, nedělejte si z mé zdravotní kondice srandu, je to neslušný. Zavřete kmočnu o těch ptákovinách už. Jaká ptákovina, tohle je seriózní téma, já prostě... Mám syndrom, no.
To musíte na urologii. Urologii? No. Proč bych chodil na urologii jenom kvůli tomu, že se mi správně prokrvuje moje přirození? Tady není ne, nic správně. Špatně. No, ale prokrvuje se ti nad Henkým. Henký, dávej si na něj pozor, nebo hejbej se před ním. Já necítím nic sexuálního tady k panu Woodymu. Nebo ne Woody, to není Woody, to je, počkej, jak je to tvoje příjmení? Ty vole? Jakže to vlastně bylo? Henký. Henký. Teď mě došlo, že... Henký. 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 No dobré, já jsem vás, že se tady bavíte, ale mohli bychom dál řešit trošku... Jo, tu práci. No. Tvoji samovolnou erekci, Johnny, řešit nemusíme, to má tady Ernesto pravdu. Jo, Moody to je, Moody. Ah. Náladové, jo, asi jdeme řešit práci, takže kameru držet umíte, pane. Cokoliv, zavolejte, já udělám, co chcete, já mám všechno. Oh. Co no nemám, to se naučím. Dobře, abyste pak nelitoval. To bych neříkala dvakrát, sám si viděl, co s ním udělal Henky. Tady, jo, já. Když je dobře zaplaceno, tak je dobře udělám. Pojď, popíš. Uha, docela velké stropy tu máte. Mio, nepokoušejte mě, nebo vám dokážu svoji hřmějící heterosexualitu tím, že tady něco provedu. Tak si sedněte a no, vlastně... Já bych to asi nechal na panu Kravčenkovi udělat smlouvu, ale řekněme tomu, že když bych potřeboval někam jít natočit něco, tak vám zavolám a vy prostě se mnou pojedete, budete držet kameru a pak mi pošlete záběry a uvidíme, jaký to bude. To na to říkáte. Merci. A to by bylo jediné, co bych dělal, jako jedině zvládnu vízec. Já můžu pracovat... Je to i šikovný instalátor a stará se hezky po zahradu. 6/7 třeba. 6 hodin v kuse klidně. A co trestní rejstřík, ten máte prázdnej? Ten je čistý. Nenapadám žádný přirovnání, ale jak baráček mám zrovna pod dnešku. Jako květní lístek lilie. Dobrý zahradník, a máte zelenou kartu? Nejste náhodou nelegální migrant, protože mi to trošičku smrdí tady tímhle. Ne, stará se mi o záhonky, co mám doma. No to je přesně to, co nelegální migranti dělají, no. Jste vidět moji ID kartu? Tady no to je dobrý, to je v pořádku. Občan USA. Má být Jakže? Vlády. USA. Jo, to, odkud pocházíte? No, to tam z jihu. El Salvador. Aha. Takže Jižní Amerika. Jakoby skoro. Je to takový ten samcour, co vede od Mexika, víte co? Jo. Takže takový napůl, no. Všeho chuj. Dobře, tak hele, dejte mi číslo. Dejte mi čísla a já až budu potřebovat Henka a nebude se mi chtít čekat na něj 2 hodiny, až dojede v tom svým... V tom to svým může. Autě. Tak zavolám vám, co vy na to? Aha. No, to vyšlo. Mhm, tak diktujte. 571. 571? 989. 989. No, zopakujte to radši. 571, 98... 571, 989. 571, 989. My jo. Prozvoníte mi, prosím, radši. Cože? Já radši mi prozvoníte, říkám. Jestli to je ono. Vložím si vás jako El Salvador. Třeba. Tak, jo, počkat. No, někde mi volá. No a s Basílem. Jo, vy vlastně na mě máte číslo, já jsem ten právník, no. No. Ten právník, který on nech...
Ten, který ho radši posílají do dalšího kola, protože ho chcou mít na těch zkouškách, je to baví se mnou. No počkej, mě napadlo asi na tím přemýšlel, že jste mi dal vaši vizitku s mailem, ale to je no. Pěkně jakoby k hovnu, když vy neberete telefony, protože já nemám právo na, v CPZC na jeden mail, ale na jeden telefonát. Potom když mi to nevezmete, tak víte co? No... No to je na hovno, čověče. To jako, když prostě to neberete, tak jako to potom nefunguje takhle, no. No tak až budu mít tu licenci, tak... Už bude brát telefony, ale to bude... Můžete si nějak vyslovat vaše jako zákazníky, třeba co má nějaký subscription, no takhle víte co, že těm berete telefony prostě a zbytku jenom domluvou přesně. A nebo případně si najmout asistentku. No. Který by jo, se volal, mít... joj. Až budu mít právní kancelář, tak mi asistentka ty telefony bude brát, to je ono. Akorát to bude muset být nějaká, která nespí 20 hodin denně, no. Nějaká prostě tlustá, co sedí v té kanceláři a je zlá na lidi. A prostě jenom to, že jo. Jenom tam sedí. Proč se urazila? Já nespím, já si jíždím Netflix. Já taky občas něco si jíždím. Jo? Tak dávejte bakra na ten rejstřík. Vychopnu se a povčím nohu po cestě. Hele. Nugetko. Jo, tak pane, já vám děkuju a třeba se brzy zhledáme. Neříkám, ale jestli se vám tady třeba uvolní, nevím, hadička od pračky nebo od myčky, nebo nevím, co to všechno máte, nebo tamhle sám rozbije, tamhle ten dispenser vody, tak stačí zavolat, já přiběhnu se svým toolboxem a vlastně to jo. Tu, víte co, dám to 4 rány a už je platovo. Jo, nám se tady furt rozbije tiskárny, tak... No tak to vidíte, to je já jsem taky elektrikář trošku, víte, já jsem od něčeho trošku všechno. To je vtipálek všechno. Tam já, to je vtipálek, ale já se nedám, já se nedám, dívejte. Ne, já znám tajnou uba, cestu, pojďte se mnou, pojďte se mnou. A musíme... Tady předkám celá, skleněnu. Musíme tajně. Počkej. Přechytratili jsme. Jo. A furt stojím. Ne. Au. Co jsi říkal? Že máš ránu. Ne, to je. Nemáte vodu někdo náhodou? Nebo si tam máte ten dispens, můžeš ještě proto skočit? Jo. Za ten pohovor, aspoň pro teď to. Au. To je trénink z nákupu. Z nákupu? Jakože Black Friday, tak tam ničíš konkurenci. Mhm. Takhle. Mhm. Sedím, že máš ten rejstřík čistý pořád. Mám, no. A ještě dlouho být budu. Budu ho mít jo. Tak dlouho čistý, dokud ty neuděláš právnický zkoušky, což bude na dlouho. Pst. No tak příště to buď to udělám, anebo to neudělám, no. Tří kola jsou na ty právní, a to jste nemohl najít nějaké třeba na internetu, nějaký takový ty, víte co? To jsem viděl něco na internetu, jsem něco takového dělal. Jo, byl takový ty žlutý knížky, jak se to jmenuje? Příručka pro hlupáky, jak být právníkem. No a prostě jako, víte co, to můžete si takhle udělat i přes internet, přes nějaký takový ty školy, který to dělají online. A máte to jednoduše, nemusíte se tady s tím srát 14 kol prostě. Já bych si dovolil vám připomenout, že mám juris doktor. Z UCLA. Jsem nerozuměl jedinému slovu, který z nás vypadlo. LA, Los Angeles, to jsem no, pochopila, to, ale to je jediný, co to jsem z toho vzala. Možná, Univerzita Kalifornská. No. Univerzální Kalifornská. Univerzita, mi jo. Já říkám Univerzální Kalifornská. Tam jsem, to na takovou univerzitu jsem jednou podával přihlášku, ale že prý potřebu střední na to aspoň. Takže jsem nepostupil do kola, jakoby, který jste ve třetím. A základku nevím, máte? Ne? Ne? Co jste říkal? Jestli máte základku. No to víte, že já jsem byl premiant tam v mý vesnici, jo? Kde jsem vyrůstal. Salvador mají školu, jo? No tam byla taková to příměstská, 16 tam chodilo. Jakoby dohromady všichni, tam to nebylo na třídy. Základka střední výška v jednom, ne? Ať vám bylo 6 nebo 20, tak vás hodili do jedné třídy prostě. Ale já jsem tam chodil už od mládí, takže jako ono každý rok se opakuje, to stejně učilo, takže já proto jsem byl nejlepší.
Co to je tohle? Batůžek. Pěkný batůžek. Wingardium Leviosa. Alohomora. Máš ráda Harryho Pottera? Ano. Expelliarmus. Expelliarmus. To jsou ty, ne? To jsou nějaký ty čarovníci z Brdovic. To jsou zaklínadla, to má na batůžku, aby si to mohla přečíst, kdyby to zapomněla, víš? Jo, a já se otočím na hlavovo úplně dozadu. Třeba tam má tak se dá. Počkat, mám tady hovor. Přečetla. Vy taky berete telefony, to se divím. Dobrej, Majku. Jo, můžeme se. Ty se bojíš, Miláčku, že se takhle jo, jo, jsme ve Vízlu. Jste na cestě? Jo, jo, jsem na cestě. Jo, jo, těšíme se. Ježišmarja. No, já se zapomněl zavolat tomu tejpkovi s těma závodama. Že nepotřebuje regnout Vízlu na tu akci, já mám připravený ten plakát, musíme to denně promluvat, aby o tom lidi věděli prostě. Aha. Ozvu se vám na mailu, až tu skončím. Nebo je to naléhavé. Ježíš, jsem se lek trochu teďka. Jsem strašně důležitý právník a mám diplom z LLC. Co tím chceš říct? Já jsem si tam skenul ten QR kód, doufal jsem, že tam uvidím nějakých víc takovýhle paní a ono mi to tam zakázalo přístup. A to je nějaký rozbitý. To jo, to musíte si zaplatit diamantové členství. Vás to pustilo. A co tam máte potom takovýhle víc, tady těch? No, však můžete vidět všechny ty obálky toho kvazaru a to je solidní materiál, musíte ale být předplatitel, aha, že jo? To stojí kolik předplacení? A to nemají zaměstnanci třeba zadarmo? No, možná jo, možná má, já jsem se potom neptal, aha, protože... My jsme mohli rozjet ten kvazar. Jo? No jako já... Já bych japánskýho modela. Já vám žádný limity nedávám, cokoliv, co máte za projekty, tak můžeme teďka v týdnu vzít na tu poradu a můžeme to rozjet. Bych já tam dělal pánskýho modela. Já můžu dělat dámskou modelku. No vidíte to, máte už vlastně celý štáb, jakoby skoro. Třeba sexy hasiče bych tam mohl dělat, víte co. Byste mohl hrát zeďnářku normálně. Koho? Zeďnářku, okay. V Jeruzalémě. To je taky tolik kusů. To je nějaká paní, zetňářka? Joj! Já se si nevšim ani do píči. Johnny? Sleze mě, ty čokle. Ty vole. Co to do prda? Co se to stalo? To byly druhý ňadra, který jste v životě viděl, ne? Ježišmarja, já jsem... Ty vado, to mě nemůžeš takhle dělat mi, jo? To bylo já moc jsem nic neudělala. Ty jsi normálně... mě flashnula. Ne. Já tady celou dobu jsem tak, jak jsem. Že jo, Ernesto? Ano, to vlastně. Mám asi vidiny, ty vado, já mám ty bradavky vypálený v oči. Že úplně prošpikovaly, ty vado, jak byly tvrdý. Jaký bradavky? Nevím, no tvoje bradavky. Asi. Moje bradavky. No, ty mě chodíš mírovat do ložnice. No to ty mě nutíš mírovat, když do mého úhlu pohledu strkáš svoje... Dobrý den, Majku. Hola. Dobrý. Copak vás k nám přináší?